Zdravím vás všechny a chtěl bych vás pozvat na absolutně výjimečnou událost, která se odehraje v Praze už 12. a 13. října. Jedná se o IVF Meeting. Možná vám ta zkratka nic se neřekne, ale myslím si, že to je jedna z nejpodstatnějších věcí a nejpodstatnějších problematik, kterou bychom měli v Česku řešit. Protože IVF Meeting se bude zabývat neplodností, která možná někdy milně bývá přisuzována výhradně ženám. U těch mužů se o tom vůbec nemluví a přitom si myslím, že co se týká prevence, bychom to měli všichni řešit úplně stejně. Takže jestli máte, co se týká neplodnosti, nějaké otázky, jestli i vy řešíte tenhle problém, tak myslím si, že právě tohle setkání přispěje k detabuizaci a k tomu, že se o tom bude veřejně mluvit. Tak nebojte se a přihlašte se a děte si zjistit veškeré podrobnosti, protože to je naše jediné poslání mít tady po sobě svoje potomstvo. A věřte, že už existuje spousta způsobů, jak si tenhle ten odvěkej a asi největší sen splnit. Tak tu cestu naleznete na IVF Meetingu. Konference se bude odehrávat 12. a 13. října v pražském hotelu Belvedere. A veškeré podrobnosti naleznete na stránkách ivfmeeting.eu, tedy ivfmeeting.eu. Já osobně tohle setkání strašně podporuji, protože si myslím, že se to dotýká opravdu každého z nás.